Město Cheb připravilo projekt v sociální oblasti, který počítal s využitím bývalého kulturního domu na sídlišti Zlatý vrch. Ten město získalo na konci roku 2002. Projekt měl pomáhat v sociální oblasti s pomocí prostředků z Ministerstva práce a sociálních věcí. Těch záležitostí tam byla celá řada. Měly tam být klubovny pro mládež, boj proti drogám, boj za vlastně sociální integraci a předpokladem bylo, že zázemí proto bude vytvořeno v tom bývalém kulturním domě, který chátrá. Předpokládaná výše investic do oprav byla 25 milionů korun. Z projektu se cena vyšplhala na 36 milionů. Po úpravě a vyškrtání některých položek jen na nejnutnější rozsah se cena zastavila na 30 milionech. Ale i to je nad momentální finanční možnosti města i přes to poskytnutí dotace. Proto v současné době jsme se rozhodli, že ten objekt rekonstruován nebude. A díky tomu, že nebude také realizován ten takzvaný měkký projekt, který jsme chtěli realizovat. Budou probíhat další jednání o tom, zda by šlo část projektu realizovat jinde, například v budově bývalé školy v Karlově ulici. V objektu na Zlatém vrchu byly již v minulosti pokusy provozovat činnost, například restaurace nebo alternativní divadlo. Všem aktivitám ale zlomily vás náklady na provoz rozsáhlé budovy, především vytápění. Nám také v tom příštím roce končí povinnost nevyužívat ten objekt komerčně, takže ho budeme moct nabídnout i ke komerčnímu využití. Jednou z možností je i případný prodej, ale že by teď město mělo nějaký jasný koncept, jak tu budovu využít, tak to nemá. Zda o bývalý kulturák bude zájem, není jisté. Ve městě je několik podobných objektů, které se nedaří plně využít. Například dominikánský klášter, kde dříve sídlil KAS, nebo bývalá škola v Karlově ulici.